Dobré ráno, bratři a sestry. Já vás poprosím, abyste si společně se mnou nalistovali do žalmu 2. Dnešního rána budeme vykládat Boží slovo. Budeme v žalmu 2. A mezi tím, co listujete, tak já bych vám rád vyjádřil pozdravy z našeho kuřimského sboru. Díky moc za pozvání. Je to pro mě výsada zde stát. Nyní již hřeb dnešního rána. Boží slovo. Žalm 2. Proč se národy bouří? Proč lidé přemítají o prázdných věcech? Srocují se králové světa a mocnáři se spolu radí proti Hospodinu a proti jeho pomazanému. Zpředrhejme jejich pouta, odvrhněme jejich provazy. Ten, jenž trůní na nebesích, se směje. Panovník se jim vysmívá. Jednou k nim promluví v hněvu, ve svém rozlícení je vyděsí. Já jsem ustanovil svého krále na Sionu, na své svaté hoře. Přednesu Hospodinovo ustanovení. Řekl mi, ty jsi můj syn, já jsem tě dnes splodil. Požádej mě a dám ti národy do dědictví. Tím vlastnictvím budou i končiny země. Roztlučeš je železnou holí, jako hliněnou nádobu je roztříštíš. Nuže, králové, jednejte rozumně. Soudcové země, dejte si poradit. Služte Hospodinu s bázní a jásejte s chvěním. Líbejte syna, ať se nerozhněvá. Jinak zahynete na cestě, jestliže jen málo splane jeho hněv. Blahoslavení jsou všichni, kdo v něm hledají útočiště. Pojďme se modlit. Pane Bože, náš Otče, který jsi na nebesích a který činíš vše, co si přeješ, prosím, aby jsi zde byl na tomto místě s námi dnešního rána. Prosím o to, aby dnes skrz tento text byl vyvýšený Pán Ježíš Kristus, náš spasitel, náš zachránce. Prosím o to, aby když vidíme okolo dnešní celé zeměkoule, okolo celého světa, jak se národy bouří, prosím o to, aby naše srdce nebylo v bouři. Prosím o to, abychom věděli, že ty vládneš a že tvoji vládu vyhlašuješ právě skrze tento žalm. A že ji dosvědčuje i tvůj syn, pomazaný Kristus, Mesiáš. A prosím o to, aby když uvidíme tyto věci, abychom je správně aplikovali do svých srdcí, do svých životů. Abychom v první řadě žili v pokání, abychom žili životy, které jsou definované pokáním a které jsou definované tím, že chceme zvěstovat tvoji zprávu dalším lidem. V pokoji, v lásce, beze strachu z ostatních lidí, beze strachu z národů, které jsou okolo nás, beze strachu z politické situace nebo z čehokoliv, čeho se bojíme. Prosím o to, aby si působil skrze tento text stejným způsobem, jakým si způsobil skrze tento text v rané církvi, ve skutcích ve 4. kapitole. Dávej nám, prosím, sílu a jistotu ve svém synu, v Pánu Ježíši Kristu, ve tvém králi. Za tyto věci se modlíme s jistotou, že ty skrze svého svatého ducha budeš pracovat na tomto místě. A tak prosím, Pane, pracuj v nás nehodných hříšnicích. Amen. Můžeme se posadit. Díky moc. Jaká je největší slabost medvídka Pooh? Ano, měl rád med. Jaká byla největší slabost Supermana? Přesně tak, kryptonit. Jaká byla největší slabost Achilla? Nebo jeho pata, přesně tak. A jaká je největší slabost našeho Boha? Na tomto místě jako křesťané bychom vždycky všichni řekli žádnou slabost náš Bůh nemá. A přesto, když se podíváme na své vlastní životy uprostřed tohoto rozbouřeného světa, možná žijeme jiným způsobem. Možná, když se podíváme na tento svět, začíná nám připadat, jako kdyby Pán Bůh byl někde v rohu rinku a čekal na finální úder, proto aby se složil k zemi. Když se díváme na tento svět a díváme se na politickou situaci, vidíme, že se národy bouří. Když se podíváme na výsměch křesťanským hodnotám v dnešním světě, možná si říkáme, jak můžu zvěstovat evangelium svým přátelům v práci, když přijdou a řeknou mi,
Vidíš všechny ty věci okolo? Jak můžeš říkat, že je zde Bůh? Jak můžeš říkat, že je zde někdo dobrý a svrchovaný, spravedlivý, když jediné, co vidím, je nespravedlnost a hřích? Možná jsme se za tyto věci nějakou dobu modlili. Možná jsme se modlili za ty nejrůznější konflikty, které vidíme na této zemi. Ale v průběhu, když vidíme, že ty věci jsou čím dál horší a horší a horší, přestali jsme v modlitbách. A zapomněli jsme na to, že Bůh vládne. Možná jsme zapomněli na to, že Bůh vládne a důsledek v našem životě to má takový, že máme problém s tím spát. Usínáme se strachem. A říkáme si, co přinesou zítřejší noviny, co přinese zítřejší den, co přinese zítřejší den v práci. Jak se na mě budou dívat lidé? Jak se budou dívat na moji víru? Já nevím, co bych jim řekl. Ale přesto tento žalm se ptá tu stejnou otázku. Proč se národy bouří? Stejně jako možná lidé okolo vás říkají, proč se dějí takovéto zlé věci? Žalmista se ptá tu stejnou otázku hned na začátku svého žalmu. První verš, proč se národy bouří, proč lidé přemítají o prázdných věcech. Srocují se králové světa a mocnáři se spolu radí proti Hospodinu a proti jeho pomazanému. Zpředrhejme jejich pouta, odvrhněme jejich provazy. Když se podíváme na tento text pozorně, zjistíme však, že tento žalmista se tuto otázku neptá bezmocně. Neptá se jí, jako kdyby Bůh byl někde v rohu, jako kdyby byl na konci, na pokraji svých sil. Ale ptá se tuto otázku s jiným tónem. Ptá se tuto otázku, protože se dívá na ty jednotlivé národy. Tento žalmista dával pozor ve své hodině teologie. Dával pozor, když se učil o těchto věcech. A víme, že tento žalm byl napsaný králem Davidem, tak víme, že král David dával pozor na tyto věci. Dívá se na to podobně, jako když se starší bratr dívá na svého mladšího sourozence, který sedí na klíně svého otce, avšak ne s láskou, ale ve vzdoru do svého otce bije. A říká, proč to děláš? Proč se jednáš takovýmto způsobem? Myslíš si, že ublížíš svému tátovi? Protože víme, že malé batole nemůže zranit dospělého muže. Stejným způsobem nemůže ani jakýkoliv bouřící národ zranit Hospodina. Nějakým způsobem mu ublížit. My vidíme, že v tomto textu se říká, proč se národy bouří, proč zuří, proč křičí, proč lidé přemítají o prázdných věcech. To by se dalo přeložit jinak, proč vymýšlejí hlouposti. Proč vymýšlejí věci, které nedávají smysl. Když se podíváte do dnešních novin, já nebudu zmiňovat ani příklady, ale můžete se podívat a uvidíte spoustu věcí, které smysl nedává. My vidíme, že na pozadí těchto věcí je jejich vzpoura a autonomie. Oni se srocují a chtějí válčit proti Hospodinu. To je uvnitř srdce každého jednoho člověka. Autonomie a nenávist vůči Hospodinu. Radí se proti Hospodinu a proti jeho Mesiáši, proti jeho Kristu, proti jeho pomazanému. A na konci vidíme jejich přímou promluvu, zpředrhejme jejich pouta, odvrhněme jejich provazy. Kdybyste se dívali a studovali ranou historii, tak byste zjistili, že pokud nějaký král dobyl jiné království, potom vzal ostatní krále a přivedl je do svého domu pod provazy a pouty. A tady to ukazuje na to, že tyto lidé si uvědomují, že Bůh vládne. Nad jejich samotným životem je vidět vláda. Avšak oni se proti této vládě chtějí vzpouřit. Uvědomují si, že je zde Bůh, uvědomují si, že Bůh jedná mocným způsobem, ale přesto ve své vzpouře chtějí jednat jiným způsobem. A možná na tomto místě dnešního rána sedíte a říkáte si, takhle to v televizi nedávali. To mi v televizi neříkali. Takhle jsem to nikde neslyšel. Podívejme se dále do písma. Podívejme se do písma, proto abychom lépe rozuměli tomu, jak tyto národy jednají. V Římanům v 1. kapitole, kterou jsme včera studovali na ČBI, vidíme životopis každého neznovu zrozeného hříšníka, každého člověka ve vzpouře, každého člověka, který je součástí těchto národů. A podívejte se, co se píše o jejich srdci. Římanům 1, 21 a 25. Ačkoliv poznali Boha,
Neoslavili ho jako Boha, ani mu neprojevili vděčnost, nýbrž upadli ve svých myšlenkách do marnosti a jejich nerozumné srdce se ocitlo ve tmě. Vyměnili boží pravdu za lež, kořili se a sloužili tvorstvu více než stvořiteli, jenže požehnaný na věky. My vidíme, že poznali Boha. Římanům 1 nám dává jasnou zprávu o tom, že lidé znají Boha. Avšak i když znají Boha, znají jeho věčnou moc a božství, skrze stvoření a skrze svědomí, které jim Pán Bůh dal, rozhodují se ho neoslavit. Rozhodují si říct, my to uděláme jinak, my to uděláme lépe. A ve své vzpouře potom jdou a můžete si přečíst zbytek 1. kapitoly a vidíte, jakým různým hříšným způsobem se projevuje jejich autonomie, jejich vzpoura. Žalmista se zde ptá tuto otázku spíše šokujícím způsobem a říká, proč tyto lidé jednají takovýmto způsobem? Toto jednání postrádá smysl, je absurdní. Stejně jako ty hlouposti, které oni vymýšlejí. Nedává to smysl. Proč? Protože žalmista zná Hospodina. Žalmista zná svého Boha, který je zjevený ve svém písmu. Skrze starý a nový zákon. V žalmu 2. tak nám ukazuje a žalm 2. poskytuje 3 reakce na tuto vzpouru. Všechny tyto 3 reakce vyvyšují Boží vládu a ujišťují nás a upevňují nás v tom, že Bůh vládne nad zuřícími národy. Bůh vládne nad bouřícími národy. První reakce uvidíme Boha Otce, který svoji vládu vyhlašuje. Potom uvidíme Boha Syna, toho Mesiáše pomazaného, který dosvědčuje tuto vládu, který dosvědčuje, že Bůh vládne nad národy. A na konci uvidíme žalmistu, který tuto vládu aplikuje do svého života. Aplikuje a jedná přesně takovým způsobem, jakým potřebujeme jednat každý jeden z nás. A tak ta první reakce, kterou vidíme v tomto textu. Otec vyhlašuje svou vládu nad národy. Otec vyhlašuje svou vládu nad národy. Podívejme se do veršů 4 až 6, kde se píše, ten, jenž trůní na nebesích, se směje. Panovník se jim vysmívá. Jednou k ním promluví v hněvu, ve svém rozlícení je vyděsí. Já jsem ustanovil svého krále na Sionu, na své svaté hoře. Co zde vidíme? Vidíme zde tu správnou teologii. Vidíme to, co potřebujeme uchovat ve svém srdci, když vidíme ostatní národy, které se bouří. Toto musí být něco, co je hluboce zakořeněné. Tak pevné, že když přijde hurikán, v našem srdci to stále přijde. Že když přijde bouře těchto národů, naše srdce zůstane pevné v této teologii, v tomto učení. Vidíme, že ten, jenž trůní na nebesích, se směje. Obraz čeho to je? Obraz nedotknutelnosti, obraz nedosažitelnosti. Hospodin je vyvýšený, je nade vším. Teologové by řekli, Hospodin je transcendentní. Podobně jako se píše v Izajáši 66, 1 a 2. Toto praví Hospodin, nebesa jsou mým trůnem a země podnoží mých nohou. Kde je ten dům, který mi chcete postavit a místo mého odpočinutí? Všechny tyto věci učinila má ruka. Tak to všechno nastalo, je Hospodinův výrok. Je vysoký, je vyvýšený. Oproti tomu, když se podíváte do Daniele 5. kapitoly, my uvidíme lidi, kteří si mysleli, že jsou stejně vyvýšení, že jsou stejně nedotknutelní. A uvidíte krále Belšazara, který sedí uprostřed Babylonu, uprostřed perského obležení. Sedí tam a říká si, já jsem nedosažitelný, já jsem nedotknutelný. Král Belšazar se smál a ve svém smíchu připravil obrovskou párty pro své přátele, pro své nejlepší muže. Pojďme se veselit, protože toto město je nedosažitelné. A i kdyby nás chtěli obléhat celý jejich život, oni dříve zemřou, než nám dojdou zásoby. Král Belšazar byl tak pyšný a tak pevný ve svém přesvědčení, že nemůže být dotknutelný, že vzal nádoby z božího chrámu a řekl, ty věci, které dříve sloužily Hospodinu Izraele, ty budou nyní sloužit mně. V té chvíli však Pán Bůh zjevil svůj soud. A ukázal mu, Belšazare, ne, ty nejsi všemohoucí, ty nejsi nedotknutelný a ještě dnešního noci zemřeš.
A tak se pak stalo. Peršané dobyli nedobytné město, protože jim to dal Hospodin. Oproti tomu Hospodin v nebesích sedí vyvýšený a směje se. Je nedotknutelný a pevně usazený na svém trůnu. Víme, že Bůh je jiný. Zároveň vidíme, že Bůh právě ve své pevnosti, právě ve své vyvýšenosti jednou bude soudit. Možná si nyní říkáme, Bože, kde bude konečně ten soud? Ale Pán Bůh nám říká, soud přijde. A jistotně nás o tom usvědčuje a dosvědčuje to i verš 5. Jednou k ním promluví ve svém hněvu, ve svém rozlícení je vyděsí. Vidíme zde, že Bůh bude soudit. Vidíme, že Bůh je zapojený do tohoto světa. Vidíme, že Bůh není jako nějaký člověk, který nastartoval auto, zahodil klíčky do kanálu a odešel. Že ho tento svět nezajímá. Ale Bůh je zapojený do tohoto světa. Bůh se dívá a sleduje tyto lidi. A jednou je bude soudit. Bude je soudit strašným hněvem. A pokud o tomto pochybujete, podívejte se do dalšího verše. Protože ve 6. verši Bůh nám ukazuje toho člověka, skrze kterého bude soudit. Ukazuje nám instrument svého soudu. Žalm 2.6 říká, já jsem ustanovil svého krále na Sionu, na své svaté hoře. Tento text nám připomíná, že krom toho, že Bůh je nedotknutelný a je vysoký, je vyvýšený, tak je zároveň velice blízko. A uprostřed tohoto marastu, uprostřed této vřavy, on ustanovuje svého krále. Podobným způsobem, jako když vojenská jednotka přijde a v nepřátelském teritoriu si ustanoví předsunutou základnu proto, aby ukázali svoji neskutečnou moc. Stejným způsobem Bůh říká, já se nesnížím k vám a k vašim vlastním králům, kteří usilují o autonomii, kteří usilují o své království. Já vám svou slávu nedám, ale já uprostřed všeho tohoto bouření ustanovím svého krále. Kde? Na Sionu, na zemi, na svaté hoře. Na hoře, kde se Pán Bůh dříve setkával se svým lidem. Když je vysoký a nedotknutelný, je přítomen a ustanovil si krále v tomto světě. Zároveň je potřebné si uvědomit, že hora Sion tehdy nesloužila k tomu, aby dávala trest. Musíme si uvědomit, že Sion ve starozákonní symbolice znamená spásu. Tento král je králem, který bude soudit, ale je to zároveň králem, který přinese vykoupení a odpuštění těmto lidem. Kdybyste chtěli, můžete jít do celého starého zákona a tuto tematiku zkoumat v nejrůznějších žalmech a v prorocích, kde se píše právě o Sionu. Na Sionu také stál chrám, ve kterém Izraelci získávali smíření za svůj hřích. A Izajáš 28.16 nám ukazuje, že Pán Bůh si ustanoví jednou svého krále, skrze kterého přinese toto vykoupení. Izajáš 28.16, proto toto praví panovník Hospodin, já kladu jako základ na Sionu kámen vyzkoušený, kámen drahocenný, úhelný základ, pevně založený. Kdo věří, nebude spěchat. Tato pasáž je později aplikována a apoštol Pavel ji vztahuje na Pána Ježíše Krista v Římanům v 10. kapitole od 9. do 11. verše. Vyznáš-li svými ústy Pána Ježíše a uvěříš-li ve svém srdci, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš zachráněn. Srdcem se věří k spravedlnosti a ústy se vyznává k záchraně. Neboť písmo praví, a zde cituje tuto pasáž z Izajáše 28, každý, kdo v něho věří, nebude zahanben. Každý, kdo v něho věří, nebude zahanben. A taky my na tomto místě, když si uvědomujeme a vidíme, že Bůh je vysoký a vyvýšený, když vidíme, že Bůh bude soudit, co budeme dělat? Buď to můžeme žít dále ve svém hříchu, nebo potřebujeme padnout k Pánu Ježíši Kristu, k jeho nohou. Protože on je ten král, který přijde a bude jednou soudit. On je ten král, který přišel proto, aby vydobil vykoupení každému, kdo v něho věří. Každému, kdo prosí o odpuštění za své hříchy.
na druhou stranu věc, že pokud by se z dnešního rána bál Božího hněvu, Božího soudu, ale věříš v Pána Ježíše Krista, pak se nemusíš bát. Protože Pán Ježíš Kristus je právě tím vykupitelem, právě tím vládcem a stejně jako bude soudit, tak stejně on zachraňuje. Pokud bychom však měli problém s tím věřit tomuto výroku a vyhlášení Boží vlády z úst Boha Otce, můžeme se podívat na to, co říká Bůh Syn. Jak reaguje na vzpouru těchto národů Boží Syn. Žalm 2, 7 až 9. Přednesu Hospodinovo ustanovení. Řekl mi, ty jsi můj syn, já jsem tě dnes splodil. Požádej mě a dám ti národy do dědictví. Tvým vlastnictvím budou končiny země. Roztlučeš je železnou holí, jako hliněnou nádobu je roztříštíš. V této chvíli se ocitáme v korunovační síni. A vidíme, že je zde korunován a jmenován král. Že zde přichází s velikým majestátem tento král, který usedá na svůj trůn a kterému je dána veškerá moc a veškerá autorita nad celou zemí a nad všemi národy. Ten král, který přichází jako nástroj Božího soudu, sám říká, já tyto věci vykonám. Když se podíváme do toho 7. verše, vidíme, že se tento verš cituje a odkazuje na Davidovskou smlouvu. Na smlouvu, když chtěl král David postavit chrám Hospodinu, ale Bůh říká, ještě počkej, tvůj syn postaví tento chrám, protože ty jsi prolil příliš mnoho krve a proto nechci, aby si stavěl tento chrám, avšak tvůj potomek bude vládnout na věčnost. Tvůj potomek, kterého já připravím, bude vládnout na věčnost. A tak v této chvíli izraelský národ, od chvíle, kdy bylo toto proroctví dáno králu Davidovi, celý Izrael se začal dívat na to, kdy přijde jejich král. Kdy přijde ten Mesiáš, který ustanoví naprostý pokoj, naprostou vládu. Někteří se dívali na Šalamouna, který začal velice dobře. Přijel na otcově meskyni do izraelského hlavního města, do Jeruzaléma a byl prohlášen za krále. To byl výraz pokory. Výraz toho, že bere ustanovení o králích vážně. Toto ustanovení si můžete najít později doma v Deuteronomii v 17. kapitole. Avšak když se potom dále podíváme na Šalamounův život, zjistíme, že to byla pouhá přetvářka. Od chvíle, kdy byl král Šalamoun ustanoven, jeho život ještě nějakou chvíli vypadal velice dobře. Prosí Pána Boha o moudrost. Avšak hned potom, co prosí Pána Boha o moudrost, čteme, že si ustanovil spoustu stájí a nakoupil velké množství konňů, což je napsáno v Deuteronomii 17. kapitole, že král dělat nemá. Může se nám zdát, že král Šalamoun pokračoval dobrým způsobem svého života, protože i přes velké množství konňů Pán Bůh mu žehnal, on mohl postavit nádherný chrám pro Hospodina. Avšak v té chvíli, když staví úžasný chrám pro Hospodina, staví i svůj dům a dům pro svoji manželku, která byla odkud? Z Egypta. A vidíme, že to byla další věc, kterou králové neměli dělat. Neměli mít mnoho manželek a neměli vracet srdce izraelského národa do Egypta. A potom můžeme pokračovat dále a zjistíme, že král Šalamoun nakonec potom si získával velké množství bohatství, což bylo také zakázané, a nakonec skončí jako král, jehož vláda způsobila rozdělení izraelského království. Avšak my nemusíme čekat, my nemusíme spěchat, nemusíme vyhlížet toho budoucího krále, který jednou někdy přijde. Nemusíme být jako Izraelci, kteří vidí dalšího krále, Jošiáše, Chiskiáše nebo ostatní krále, kteří nebyli tak dobří a nemusíme se dívat. Je to tento král? Je to tam ten král? Už přišel nebo teprve přijde? Kterého máme očekávat? Proč? Protože právě tuto neděli si připomínáme, že Pán Ježíš Kristus přijel na oslíku do Jeruzaléma. A když přicházel a přijížděl do tohoto Jeruzaléma, okolo něho stáli lidé, kteří provolávali požehnaný král, který přichází ve jménu krále. Který přichází ve jménu Pána. V nebi pokoj a sláva na výsostech. A pak tam byli někteří farizové, kteří přichází a říkají Ježíši, pokárej své učedníky. Oni tě prohlašují za Mesiáše.
A Pán Ježíš Kristus jim v té chvíli říká, kdyby oni nevolali, bude křičet i kamení. Pán Ježíš Kristus je tento král. Pán Ježíš Kristus je tím ustanoveným spasitelem a soudcem. A Pán Ježíš Kristus nepřišel do Jeruzaléma proto, aby si nechal sloužit jako král, jako všichni ostatní králové, ale přišel proto, aby sloužil ostatním a dal svůj život jako výkupné za mnohé. Jak nádherného spasitele máme. A víme, že nezůstal v hrobě, ale byl třetího dne vzkříšen. A byl ustanovený jako král, který potom přichází ke svým učedníkům a říká jim v Matouši 28, byla mi dána veškerá pravomoc na nebi i na zemi. Byl korunovaný. Stejným způsobem nemusíte se bát, že bych tento žalm chápal jinak, než ho chápali ostatní lidé dříve. Samotný Pavel ve Skutcích 13. kapitoli tento verš aplikuje a vztahuje na Pána Ježíše Krista. Skutky apoštolské 13, 32 a 33. A my vám hlásáme radostnou zvěst. To zaslíbení, které dostali naši otcové, splnil Bůh nám, jejich dětem, když vzkřísil z mrtvých Ježíše, jak je napsáno v 2. žalmu. Ty jsi můj syn, já jsem tě dnes splodil. Vidíme, že toto zaslíbení již bylo splněno. Bylo zaslíbeno při vzkříšení Pána Ježíše Krista. A tak můžeme si být naprosto jistí, že Pán Ježíš Kristus je právě tímto spasitelem. Právě tímto králem. Pokud bychom s tím však měli ještě problém, my vidíme na dalších místech v Novém zákoně, v Božím slově právě toto, že právě Pán Ježíš Kristus je takovýto vládce. Efeským 1, 20 až 22. Tu převahu svojí moci Bůh uplatnil v Kristu, když jej vzkřísil z mrtvých a posadil po své pravici v nebesích. Vysoko nad každou vládu i autoritu, i mocnost, i panstvo, nad každé jméno, které je jmenováno nejen v tomto věku, ale i v budoucím. A všechno podřídil pod jeho nohy a dal ho za hlavu nade vším. To ostatně vidíme i v žalmu 2. Když vidíme, požádej mě a dám ti národy do dědictví. Tvým vlastnictvím budou i končiny země. Pán Ježíš Kristus vládne. Sedí na svém trůnu v nebesích, je vyvýšený a vysoký a není nic, co by se mu vymklo z rukou. Víme, že Pán Ježíš Kristus udržuje celou zemi ve svých dlaních. Svým mocným slovem nese celou zemi. Ale vidíme, že Boží vláda je nevyhnutelně spojena také se soudem. Vidíme, že právě kvůli tomu, že Ježíš Kristus je tímto slavným dědicem, víme, že on je také tím, který bude soudit. A to je potom napsáno dále v našem žalmu. Roztlučeš je železnou holí a jako hliněnou nádobu je roztříštíš. A pokud byste o těchto věcech pochybovali, slyšte Boží slovo ze Skutcích 17, 30 a 31, které už dnes byly slyšet. Když tedy Bůh přehlédl ty doby nevědomosti, nařizuje nyní lidem, aby všichni a všude činili pokání. Neboť ustanovil den, ve kterém bude spravedlivě soudit obydlený svět skrze muže, kterého k tomu určil, všem o tom poskytl důkaz, když jej vzkřísil z mrtvých. Vidíme, že Ježíš Kristus jednou bude soudit. Bojíš se toho, že Bůh nebude soudit? Bojíš se toho, že Bůh je nespravedlivý, že Bůh nechává někde na druhém místě věci? Že Bůh nechává utíkat hříšníky jen tak? Říkáš si, Bože, kde je spravedlnost v tom všem? Kde je spravedlnost v těch válkách? Kde je spravedlnost v těch intrikách, které vidíme okolo sebe? Ale my můžeme vědět, že Bůh bude jednou soudit, že Ježíš bude jednou soudit. A všem o tom poskytl důkaz v Pánu Ježíši Kristu. Tak máš problém se Boží spravedlností? Podívej se na Ježíše. Bojíš se, že Bůh nechává lidi utíkat bez trestu? Podívej se na Krista. Bojíš se toho, že Bůh nevládne? Podívej se na jeho vládu dosvědčenou v Kristu. Hleď na něho. Hleď na něho nejenom na dosvědčení Boží spravedlnosti, Boží svatosti a vlády, ale hleď na Krista jako na svého spasitele. Na toho, který bude soudit.
Kristův první příchod můžeme brát něco jako smlouva o smlouvě budoucí. Když víme, že Pán Ježíš Kristus přišel proto, aby nás zachránil, víme, že se jednou vrátí proto, aby soudil celý svět. Věříme v první část, musíme věřit i v druhou část. Pán Ježíš Kristus nám dává obě dvě části jako balíček. All in one. A proto nemusíme nic oplácet. Proto nemusíme oplácet urážkou za urážku, ale můžeme žehnat, jak se píše v prvním listě Petrově v 3. kapitole od 9. verše. Můžeme být požehnáním pro tento svět. Můžeme konat dobro, i když ostatní lidé nám neoplácejí dobro, protože víme, že v Pánu Ježíši Kristu již máme svoji odměnu. A ostatní lidé své odsouzení, pokud nebudou činit pokání. Jak budeme aplikovat tento verš, tyto žalmy? Jsou to krásné zprávy a my už možná nějaké aplikace vidíme. Jak ale uchopit tuto myšlenku, když víme, že Bůh vládne? To je věc, která je mocná. To je věc, kterou nemůžeme přejít jen tak. Pokud je Bůh, který je opravdu mocný, opravdu svatý, opravdu spravedlivý a opravdu jednou přijde a bude soudit, potom prosím dnešního rána neodcházejte bez toho, aniž byste věděli, jak tento žalm žít. A to vidíme kde? To vidíme v poslední promluvě, v poslední reakci. Vidíme žalmistu, který uplatňuje boží vládu nad národy. A říká od 10. verše, nuže králové, jednejte rozumně, soudcové země, dejte si poradit. Služte Hospodinu s bázní, jásejte s chvěním. Líbejte syna, ať se nerozhněvá, jinak zahynete na cestě, jestliže jen málo vzplane jeho hněv. Blahoslavení jsou všichni, kdo v něm hledají útočiště. Vidíme, že jsou zde 3 hlavní příkazy. On jim říká v první řadě, změňte své myšlení, buďte rozumní. Žalmista zde rovnou aplikuje na jejich všeobecnou znalost toho, že ví, že Bůh je. A říká jim, jednejte rozumně, což pak nevíte, že je Bůh. Což pak nevíte, že on vládne. Teď vidíte jeho vládu v tomto světě. Teď vidíte, že on je mocný. Teď vidíte, že tuto zemi nemohla stvořit evoluce. Teď víte, že všechny tyto věci mají inteligentní design a způsob, kterým byly stvořeny, dává hlavu a patu a proto za ním musí stát inteligentní osobní bytost, která je všemohoucí. A pokud takováto bytost existuje, potom jednej rozumně a podřiď se Pánu Bohu. Podřiď se Bohu, boj se Boha. Vyjádři toto podřízení je zde v tomto žalmu vyjádřeno polibkem. Líbejte syna. Ve chvíli, když král přišel, nebo nějaký člověk přišel před krále a políbil mu ruku, políbil mu nohu, podle toho, v jaké době jste byli, tak tím vyjádřil, tento král je mým králem a já jsem jeho podřízeným. On mě líbat nemusí, ale já líbám jeho. Já chci sloužit jemu. Pokorně a tím způsobem, který on mi řekne. Všechno, co on řekne, já vykonám. Je to výraz úcty a poddanosti. Avšak na konci my nemusíme být pouze v bázni. Nemusíme se pouze bát, nemusíme se třást. Protože poslední věc, kterou zde v tomto žalmu vidíme, je, že na konci hledejte útočiště v tomto králi. Jak se píše v posledním verši. Blahoslavení jsou všichni, kdo v něm hledají útočiště. A to je stejné, co musíme dělat i my. Musíme se ujistit, že naše útočiště je v Bohu. Že naše útočiště je v Pánu Ježíši Kristu. A tak tam, kde na začátku národy přemítají a vymýšlejí hlouposti, nyní mají jednat rozumně, mají se podřídit a mají přijít kam? Mají ve strachu od krále odejít? Podobně jako možná děti utíkají před svými rodiči, když přijdou domů a děti udělali něco špatného? Ne, mají jít přímo za Ježíšem. Mají se podřídit, prosit o odpuštění a hledat útočiště v něm. Podobným způsobem, jako hledáte útočiště před prudkým slunkem ve stínu stromu. Stejným způsobem potřebujeme každý jeden z nás hledat útočiště před Božím hněvem v Pánu Ježíši Kristu. V tom, co on pro nás udělal. V jeho kříži, v jeho ranách, v jeho smrti a v jeho vykoupení. V jeho vzkříšení, v té naději toho, že jednou budeme znovu žít s ním. Stejným způsobem potřebujeme přijít k němu a odpočinout v něm.
protože sami nemáme na to, abychom se stali blahoslavenými. Sami se můžeme stát pouze odsouzenými. Ale v Pánu Ježíši Kristu, když hledáme útočiště v něm, když jsme pod ním, u něho, stejně jako možná u stromu, ve chvíli, když praží prudké slunko, stejným způsobem my si můžeme vychutnávat odpuštění a vztah s Bohem, když jsme s Ježíšem. On zemřel za naše hříchy. Dal nám jeho spravedlnost, stal se smířením pro nás, když vzal toho, který smíření nepotřeboval a učinil ho hříchem za nás. Když vidíme tyto věci, my víme a můžeme tyto věci dávat i dalším lidem. Když víme, že jsme usmíření s Pánem Bohem a že Bůh je již naším přítelem a ne naším soudcem, potom můžeme jít za ostatními lidmi a vyzývat je v tom, aby činili pokání. Když víme, že Bůh vládne, můžeme stát napříč veškerým bouřím, napříč veškerému pronásledování a můžeme říkat lidem, čiňte pokání, jednejte rozumně, chovejte se moudře. Což pak nevíte, že Bůh je? Což pak neví, že věci, které teď děláš, tě přivedou do smrti a do odloučení od Boha? Na závěr bych chtěl připomenout, že jsme viděli Boha Otce, který vyhlašuje svoji vládu. A svoji vládu vyhlašuje a dosvědčuje také ustanovením svého syna, který samotný dosvědčuje svou vlastní vládu. Bůh vládne nad národy. Za třetí vidíme žalmistu, který tuto vládu aplikuje a říká nám, jednejte rozumně, čiňte pokání a věřte. A potom jednejte jako žalmista v tom, že půjdete za ostatníma a budete je vyzývat v tom, aby činili pokání. Stejně jako jsme to viděli u Pavla. Bůh nyní všem lidem na celém světě vždy a všude přikazuje, aby činili pokání. Za třetí, nezapomínejte na to, že to je modlitba. Nezapomínejte na to, že tento žálm je modlitbou. Já jsem tento žálm kázal už několikrát, ale vždy se vracím k němu a každý den mi přijde stále aktuálnější, když se díváme na dnešní současnou situaci. Tento žálm je píseň. A pravděpodobně jako křesťané máme písně, které můžeme zpívat znovu a znovu a znovu. A tento žálm je žálmem, který můžeme slyšet znovu a znovu a znovu. A ve chvíli, když vidíme, že naše srdce se znovu třese, ne před Hospodinem, ale před těmito lidmi, potom potřebujeme pozvednout náš hlas a zpívat žálm druhý znovu. Potřebujeme se k němu vrátit, přivlastnit si ho do svého vlastního srdce a ve chvíli, kdy se třeseme, potom vyznávat, že Bůh vládne, že Ježíš vládne. A víte, tento žálm nám dává takový lehký trojiční důkaz. Když si uvědomíme, co? Že my samotní nemáme sílu tyto věci udělat. Nemáme sílu činit pokání a nemáme ani sílu jít a evangelizovat ostatní lidi ze svojí vlastní síly. Kdo nám k těmto věcem dává sílu? A kdo zapsal tento celý žálm? My víme, že veškeré slovo bylo vdechnuté Duchem Božím. A víme, že naše pokání je důsledkem Ducha Svatého a náš život je důsledkem Ducha Svatého. Naše kázání je v moci Ducha. A tak na závěr v reakci žalmisty můžeme vidět reakci třetí osoby Boží Trojice. Vidíme Ducha Svatého, který tento žalm bere a skrze obyčejného žalmistu ho aplikuje vůči těmto národům. A tak mohli bychom říct, že nakonec ne žalmista aplikuje tento žalm, ale Duch Svatý skrze žalmistu aplikuje tento žalm. A vidíme, že celá Boží Trojice se podílí a celá Boží Trojice vládne. Vládne nad lidmi, vládne mezi lidmi tím, že ustanovili Pána Ježíše Krista a vládne v nás, když skrze Ducha Svatého nám dává sílu jít a jednat takovýmto způsobem. Stejným způsobem, jako Pán Ježíš jednal skrze Ducha Svatého v první církvi skrze tento stejný žalm. Pojďme se podívat a pojďme zakončit ve skutcích apoštolských, ve 4. kapitole, kde uvidíme Ducha Svatého, který bere tento žalm a připomíná ho své církvi. A modlí se skrze něho a posiluje ho proto, aby šli a odvážně uprostřed pronásledování zvěstovali Krista. Skutky apoštolské 4. kapitola od 23. verše. Když byli apoštolové propuštěni, přišli mezi své a oznámili jim, co jim řekli velekněží a starší.
Když to uslyšeli, jednomyslně pozdvihli hlas k Bohu a řekli: Panovníku, ty, který jsi učinil nebe i zemi i moře, vše, co je v nich. Ty jsi skrze Ducha Svatého ústy služebníka našeho otce Davida řekl, proč zuří národy a lidé zamýšlejí marné věci. Králové země se postavili a vládcové se shromáždili společně proti Pánu a proti jeho Kristu. A v tomto městě se opravdu sešli Herodes a Pontius Pilát spolu s národy i s lidem Izraele proti tvému svatému služebníku, Ježíšovi, kterého jsi pomazal, aby učinili, co tvá ruka a tvůj úradek předem určil, že se má stát. A nyní, Pane, pohleď na jejich hrozby a dej svým otrokům se vší smělostí mluvit tvé slovo. Vztahuj svou ruku k tomu, aby se dála uzdravení, znamení a divy skrze jméno tvého svatého služebníka Ježíše. Když se pomodlili, zatřáslo se místo, kde byli shromáždění a všichni byli naplněni Duchem Svatým a směle mluvili Boží slovo. Všichni, kdo uvěřili, byli jednoho srdce a jedné duše a nikdo neříkal o ničem, co měl, že je to jeho vlastní, nýbrž měli všechno společné. A apoštolové vydávali s velikou mocí svědectví o zmrtvých stání Pána Ježíše Krista a veliká milost byla na nich všech. Pane Bože, náš Otče, prosím o to, aby si stejným způsobem působil skrze tento žálm i uprostřed dnešní generace. I uprostřed bouří a pronásledování a těžkostí, které zažívají tito drazí věřící na tomto místě v Jablonci. Prosím o to, aby tvoje církev stála pevně právě na těchto pravdách. Právě na pravdách o tom, že Ježíš je vzkříšen a že on vládne. Dávej nám, prosím, radost z těchto pravd. Dávej nám takovou radost, že ji budeme chtít sdílet s ostatními lidmi. Dávej nám soucit s lidmi, kteří proti tobě neustále bojují a válčí, protože ty je jednou budeš soudit. Prosíme to, ať tak naše evangelizace, naše výzva je jasná. Modlíme se za tyto věci v Duchu Svatém. Prosím, pracuj v církvi. Amen.